Ahoj lidi, vítám se další video o nožích. Dneska to bude, zkusím rychle, nebudu tady řešit nějaký detaily. Dneska to bude o tomhletom Elementum na tlačítko od CVV. Je to ta první verze a ta první verze se vlastně liší od dvojky v tom, nebo asi podstatný rozdíl je, že ona nejde otevřít jiným způsobem, než prostě zmačknete tlačítko, tím uvolníte čepel a otevřete ho. Zároveň teda se liší ještě tím, že od klasického Elementum tak je větší a čepel je teda 8,8 nebo 8,9 a ostří 8,2 mm. Takže za mě normální nůž, větší nůž. A to je vlastně ten důvod, proč jsem ho chtěl. Jasný, CVV, spolehlivá značka, zároveň má pěkný dutej výbrus, fakt hodně tenkej. Zaostřím, jo, ten nůž je prostě jako žiletka. I tvar čepele je pěkný, nemá flipper, takže pěkně sedí na rovný podložce, pěkně se s ním jakoby krájí. Jo, nemá flipper, nic vám prostě nevadí. Má tady malý finger choil, spíš sharpening choil kvůli broušení, aby se tím brousil, takže jako prostě dobře si s ním oškrabete, olupete jabko. Takže za mě univerzální tvar a já jsem vlastně po něm pokukoval už od začátku, co ho vydali. Hmotnost teda zase do 100 gramů, jo, takže takový ideál. No ale zvažoval jsem, jestli jako mít fakt jenom tu jednu možnost, jo, jenom tu jednu možnost, že prostě musíte zmačknout to tlačítko, abyste ho otevřeli. Jestli je to ono. No nakonec ta cena klesla pod 1500. A tak jsem si ho objednal a asi jsem se teda rozhodl, že si ho nechám. No, co byste měli zvážit, jestli se vám líbí? Tak není to tak pohodlný. Není to tak pohodlný, jako že vytáhnete z kapsy a buď flipper nebo ten. Musíte zmačknout tlačítko a musíte nějakým způsobem švihnout zápěstí. Já to tady vlastně jako ukázat ani pořádně jako nemůžu, jo. Ale prostě vždycky musíte udělat nějaký ten jako další pohyb navíc. Jo? Ono to samozřejmě není nic složitýho, ale musíte se to naučit, abyste to měli přirozený. Taková jako zajímavá možnost jako otevírat, tak je prostě zmačknout tlačítko a vyhodit ho tady prostředníčkem. Pokud jste zvyklí takhle otevírat nože, tak vám to asi bude vyhovovat, ale zase není tady úplně jako za co ho vzít. Jo? On tam končí ten dutej výbrus nejde úplně nahoru. Takže jo, jako když máte třeba nehet jako já, tak tam možná ten prst jako dáte, dostanete. No a ten chod je hladký, že on prostě hladký musí být, aby vůbec jako fungoval na ten typ otvírání, když prostě nemáte jinou možnost. Jo, ještě prostě upozorňuji, že on prostě fakt teďka jako drží zamknutý. Což je zase výhoda, když máte třeba děti, nebo nechcete, aby vám prostě někdo vzal nůž a otevřel si ho, tak nemusí ho to napadnout, jo, může třeba mačkat tlačítko, nic to nedělá, může to prostě brát, otevírat, nic to nedělá, takže to je jako další důvod, proč jsem si to asi koupil, že to je vlastně nůž s takovou dětskou pojistkou, jo, jinak prostě samozřejmě vůbec to není jako nůž, který by se měl dostat dětem do ruky, si myslím. No, víceméně já ani ten základní Elementum nemám, mně se ten design za prvý nelíbí se mi design, nelíbí se mi na něm jako víc věcí, další věci má asi každý, tak prostě jsem ty Elementa trošku vypustil. Tohle to je ale přece jenom něco trošku jiného. Jo, vychází z toho designu, ale no, vypadá jinak, podle mě se musí i držet jinak, musí se držet líp, je větší. Fakt se drží pohodlně, jo, ten klip je trošku jako mělčí, trochu kratší, ale já ho vlastně vůbec necítím, jo. Možná za mě jakoby nejlíp zpracovaný klip od CVV. Jediný, co bych mu vytknul, takže prostě ten zobáček tady má takový jakoby zbytečně hodně vystouplej nahoru. Možná se tu dá trošku přihnout, možná to přihnu, možná vyměním za jiný klip od jiného nože CVV, který mám třeba doma. Takže jediný to, že ten klip je vystouplej, ale vlastně při tom uchopu to nevadí. A fakt je pohodlný. Samozřejmě, aby nůž dobře řezal, tak musí být tenký za ostřím. Jo, to ostří musí být zaprvé nabroušený, musí mít dostatečně ostrý úhel a zároveň musí být jakoby dostatečně tenký. Jo, musí být prostě v těch místech tenký a zase čím pomalejc se rozšiřuje, čím pomalejc nabývá, tak tím zase jako bude líp krájet.
Možná na některé materiály jsou lepší nějaký mikrozoubky, když jsou na tom noži, někdy zase lepší, když je hladký. Do toho nechci zabíhat, ale prostě tu řezivost fakt jako dělá ta tenká čepel a tohle to je prostě za mě možná ideál je vysoký plochý výbrus, ale jako zase plochý výbrus vám půjde trošku rychleji do toho tenka, jo, takže on jakoby dlouho nebude tenkej zaostřím, i když třeba přímo zaostřím bude srovnatelný. No, tak to jsou asi takový detaily. Takže za mě fakt jako zajímavý, příjemný nůž, ale prostě zvažte to otvírání, jo. Chce se to naučit. To tlačítko taky není úplně ideální. Ono tam nemá žádný vykrojení, je kulatý, jako žádný ostrý hrany, jo, to je v pohodě, ale zase ho to chce trošičku jakoby podrtit a když si s tím fakt hraju, mačkám ho pořád, tak to prostě cítím, mám trochu omačkaný palec. No. Takže co myslíte, no? Jako určitě praktický, zajímavý nůž, univerzální design, univerzální velikost, fakt lehkej. To otvírání, tak asi čas ukáže. Tak já vám díky za shlídnutí a těším se u dalšího videa. Mějte se. Ahoj.